prvním prosincovém týdnu se začala budovat přístavba piaristické koleje v Litomyšli. Staveniště bylo předáno firmě PKS, která zvítězila v novém výběrovém řízení. Nyní se tedy se zpožděním zhotovuje poslední článek v projektu revitalizace zámeckého návrší. Přestože jsme prováděli záchranný archeologický průzkum předběžný, ale byl jenom v omezeném rozsahu a definoval teda nějakou původní zástavbu, nějaké sklepy, tak vlastně před zahájením prací, kdy se teda realizoval plošný záchranný archeologický průzkum, tak se ukázalo, že ten terén je mnohem bohatší, než všichni předpokládali. A musel se částečně upravovat projekt. Část těch archeologických nálezů nám dovolili odbourat, část se jich musela zachovat, takže se zvedla niveleta toho přízemí a musel se teda projekt přeprojektovat. Myšlenka, že by na tomto místě mohlo něco stát, se objevila už před 15 lety v rámci Mezinárodní studentské architektonické soutěže. Tehdy hodnotící porota definovala některá principiální východiska. V místě, kde se nyní začíná stavět, kdysi v historii už nějaké domy stály, což je vidět podle sousedních štítů, a potvrdili to později i archeologické nálezy. Když se chystal projekt zámeckého návrší, objevil se i nápad volné místo vyplnit novým objektem. Když pan architekt Burian začal zpracovávat projekt piaristické koleje obnovy, tak jsme mu vlastně tuhle záležitost připomněli. Takže tam navrhnul vlastně třípodlažní objekt, v přízemí bude obřadní síň městská, která bude zároveň sloužit i jako aula slavnostní pro fakultu restaurování, která teda funguje částečně v piaristické koleji. V dalším podlaží bude fakultní knihovna a nahoře bude ještě taková malá nástavba, která bude sloužit pro fakultu jako dejme tomu klubovna nebo nějaký pracovní prostor, který využijí dle svých úvah. Bude tam malá terasa, která bude zpřístupněna ze tří pokojů, které jsou v přilehlém prostoru piaristické koleje. Architekt Aleš Burian vytvořil moderní a jednoduchý architektonický návrh. Objekt bude z monolitického železobetonu, venkovní plášť bude obkládaný režními cihlami. Uvnitř se počítá s pohledovými betony, ale také s obklady z dubového dřeva. Přístavba piaristické koleje bude bohatě prosklená. Ta stavba se o něco prodražila, bude stát kolem 23 milionů korun, ale proto, že to byly nepředpokládané záležitosti týkající se té archeologie a zároveň ten záchranný průzkum předběžný tam byl realizován, tak vlastně ministerstvo uznalo veškeré tyto změny, tak by to všechno mělo být uhrazeno z integrovaného operačního programu. Termín dokončení je stanoven na červen 2015, je nepřekročitelný.